Já myslím, že bychom mohli zkusit zareagovat na to, co jsme nyní slyšeli. A byla tam jedna hezká výzva, že současná situace nahrává tomu, aby se investice do nových technologií nepozastavily. Dokážete s tím souhlasit a hlavně myslíte si, že ty firmy na to jsou nyní připraveny, aby investovali, mají to rozpoložení takové, aby tu investici provedli. A tím, že je to Průmysl 4.0, tak já poprosím Honzu Buriana, že by začal jako první.